matce, tohle, to na spacák. Ne, vole. Na Kary matku. Čus, takže ukážu vám oblečení z hledy kolekce Killer Suns. Na sebe jsem si vzal tady ten bomber, nevím jak se to jmenuje, je to bomber? Asi jo. Ne. Každopádně je to bomber s držákem na spacák, mám na sebe velikost M, která mi bohužel už moc není, ale uděláte si představu. Jakože inspirace tím bomberem je jasná, jsou tady ty kapřičky takový, co měli letci, je tady i tady ta vysačka, která původně u těch bomberů armádních měla funkci klíčenky, dělala se červená u Alpha Industries, což tady není úplně skopírovaný, ale vypadá to docela hezky. No a líbí se mi, že to není úplně na motivy toho Alpha Industries, ale že tam jsou vlastní jako motivy Killer Suns, tady vlastně jsou nápisy Black Label a to je myslím, že i na zádech. Velký takový box logo bílý, no a vevnitř je oranžová počívka, tak jak v bombrech bývá. Trošku mě mrzí, záda ještě, trošku mě, jo, je tady i náprsní kapřička a jsou tady i náhradní druky, což fakt cením, protože to se s tím zapínáním stává. Jo, to je dobrý. A samozřejmě všechny ty krky a rukávy a pas jsou obšitý tady tou stáhovací pečovinkou. Jo, a jsou tam dva zipy, takže se dá rozepnout i od spora i od zora. To je asi vše, líbí se mi ten materiál na tom. Je takový měkký, ale přitom vypadá, že po něm ta voda bude snad možná i stíkat. A teďka koukneme na další věci. V Black Labelu je tomuhle tam ještě něco na mikina, myslím, se stejným motivem. Víš no, co mám dělat? Nevím, že vole, asi Motohoody, kde je vlastně inspirace motorkářským oblečením nebo BMXkovým, kde takhle jsou prošitý ramena, ruce takovou koženkou prošívanou. Je tady vlastně pruh na kapuci, dáš přes ty ramena. Je tady několik takových různých patentů, jakože tady to vypadá, že je nějaká mini kapřička, ale je to jenom jako imidžovka. Tady je kapřička, tady je kapsa a tady je kapsa, nejsou propojený, jsou zvlášť. No a vzadu je takovýhle pásek vlastně, zapínací. Asi by to s tím šlo stáhnout, ale předpokládám, že se budu nosit na volno. Zajímavý kousek, takový jednoduchý design. A k tomu jsou tady Moto Sweatpants. Tepláky vlastně s podobným, ze stejného materiálu i s těma brouškama té koženky. Nohavice je takhle zúžená a vlastně jde zapnout zipem. Kapsy jsou takhle přímo na boku, taky na zip. Pas je stažený gumou a voskovanou tkaničkou, vypadá moc hezky, má kovový konce. A pak je tady vlastně ještě kapsa vzadu. Tady je taková gumová aplikace, Killer Suns Black Label, a tady je to zase prošitý. Možná trošku snížený set, viď? Trošku jo. Trošku jo, ale asi ne jak u těch tepláků na summer, tam to bylo hodně. Tak, hele, je tam toto červený? Ne. To nepřišlo? Aha. OK, tak pak je tady tato mikina s tím boxlogem z toho Paisley motivu, docela oblíbený v letní kolekci. Tady je vidět, ono to je patrný spíš na dotek, že spíš než si to tisk, je to možná jako gumový. A myslím, že to bude hodně držet a že se to nesepere. Je to fakt poctivý a vlastně, když na to šáhnete, tak cítíte jednotlivý ty linky. To je úplně super. A tady už, tady právě je ta mikina prodloužená a tady je jasný, že to je potisk, sítotisk, tak jak jsou potištěný obvykle trička. Je tady klokaní kapsa, takhle obtažená koženkou hladkou. Rukávy jsou takhle dlouhý a mají výřez vlastně na palec. Líbí se mi, že tady ten vršek pod krkem je zase z koženky, což je až na zádech přes ramena a takhle to jde na kapuci. Z kapuce jdou zase ty voskované tkaničky s kovovým koncem. No a mikina má rozparek a vpředu i vzadu je prodloužená stejně.
Vlastně to je asi tak jediná věc, co z té kolekce nemáme, je tady ta mikina v červené barvě, ale to se mi zdálo dost jako hardcore už, tak jsem ji objednával asi. Tohle to je asi mikina z White Labelu. O, nevadí, vezmu si mikinu z White Labelu, s tady tím motivem New York Saints. A tady ten mramor, co vidíte, ten pruh, tak je taková trošku polyesterová látka. Chladivá, taková na dotek. Nevím, k čemu bych to připodobnil. Je prodloužená a tady ta část je z toho samého. Tam je tričko k tomu, nechceš ho ukázat. Já úplně na přeskáčku jsem to nemyslel. Jo, tak to tričko je taky z toho materiálu a to je hodně super. Takový lehoučký, prodloužený, na stranách má takhle zip. Otisk. Takový, V Black Labelu ještě tahleta mikina, která nevím, jak se jmenuje. Flight hoodie. Vlastně má prošívaný maskáčový blok. A Flight se jmenuje asi kvůli tomu, že tady má tenhle ten suchý zip, kde ale je super, že vlastně tady ten suchý zip není úplně tak, jak bývá obvykle, ale tady ty zoubky jsou o hodně kratší, než bývají na úplně tradičním suchým zipu, takže se to nebude zachytávat nikde. A na té nášivce je na jedný Amen a na druhý Ghost. A vlastně ještě v tom suchém zipu je tady Killer and Sons. Takže to je takováhle věc, tahle ta mikina je napůl se zipem, takhle do krku. Je docela masivní a těžká, má počitou tu kapuci, že dvouvrstvá. A dole tady má takhle kapsy zapínací. Dvě. Zajímavý. A pak věc, co se mi nejvíc líbí v Black Labelu, je tady tato mikina Dynasty, kde ten motiv těch rukou Killer Suns je vlastně tak vytlačený, je vyembosovaný do té mikiny z toho samého materiálu. To znamená, že na druhé straně vlastně je takhle vytlačený. No jinak mikina celá černá. Jenom tohle je drobný potisk. Je tady klokaní kapsa z takového dresového materiálu, takže to je jediná taková, takový výstřelek. Kapuce je taky počítá z dresového materiálu a jsou tady kulatý tkaničky s kovovýma koncema. Kapuce je taková hezky do kukly. No a to je celý. Jo, to jsem hledal. Ještě tady dlouhý, triko s dlouhým rukávem se stejným motivem. Vlastně akorát bez té kapsy. A to triko je střihu scallop, což znamená, že ten prodloužený spodek je vlastně zakulacený. A ještě k tomu ty švy jsou jakoby nezačištěný. Takže vypadají tak jako, že se kroutěj a jsou sice zašitý, ale má takový surový look. A trika je docela těžký, myslím, že mi vysokou gramáž a vlastně se na ní podíváte zblízka, tak je z French 4 materiálu, což je docela super a díky tomu vydrží, nevytahá se a má úplně skvělé vlastnosti. Tady vzadu ještě kovový logo Killer Suns, druhelníček a tady vlastně vidíte takový pruh na ramenáž, to je Cut and Sew. Což je ještě i tady dole, tak je to vlastně to prodloužený, je taky našitý. Tak, koukneme se. Už ani nevím, jestli tohle je taky White Label. Tohle je White Label, vyšivka Paris. Tady jsou hvězdičky z koženky. Mikina je prodloužená, tady má zipy na stranách. A vzadu už nic není. Takže taková jednoduchý motiv. Je White Label, tahle ta mikina. Tady několik těch bloků má skáčových s tím prošitím. Jako na té hůdy, co jsme koukali před chvílí. Tady to je i na boku. Tak, k tomu máme i tričko. Právě velmi pěkně.
jednoduchý potisk a rukávy jsou takhle předrolovaný, je to zašitý, takže vlastně to nesundáte. A to je z té maskáčové látky a to samé to prodloužení je taky tady všitý takhle, taky z té maskáčové látky a hodně se mi líbí ten Woodland motiv, je docela povedený a vlastně i takhle za krkem. Zase tady to kovový logo našitý. Je gumový, ne? Je gumový. Jsi řekl kovový. Gumový. Všude je gumový, když řeknu kovový, tak je to překlep. A La Mafia, tak k tomu Jamsacku je tam k tomu i několik šiltovek. Je takový gangsterský pack. No a vlastně ještě taková věc, co jsem neřekl, že tady ty věci jsou jako white label, ty černo a celobílý. Ale vlastně se tomu říká Platinum White a Triple Black, nebo tak nějak. Takový nový pack. A jsou vlastně černočerný a bílo-bílý věci. Takže to patří tohleto tričko, kde vlastně je bílej potisk, bílá dresová část, tady dresová část a je prodloužený a zase je to ten střih skalop, kde v podstatě to půlkruhový a je tam nezačištěný ten len. A tady je bílý gumový logo. Hodně pěkný. Na konci budu jsme viděli. Jdem na kšeltovky, čau.